naší pětistovce. Dneska na téma technika střely. Rozebereme si pár detailů, kde si ukážeme, jak být ve střele stabilnější, jak dokázat využívat jak hokejku, tak vlastní tělo k tomu, abyste tu střelu dokázali přesně zamířit, aby byla velmi tvrdá a úspěšná v jednotlivých situacích. Předtím, než se pustíme do tréninku, připravte si třeba pro vás, jako jsme využili v minulých dílech, nebo můžete ručník, nebo samotný terč. Je velmi důležitý, i když děláme techniku střely, tak abyste dokázali střílet přesně. Přesně na nějaký bod. My v následující době budeme jednu pětistovku dělat přímo na přesnost střely, kdy vám ukážeme tipy a triky do hry, jak zlepšit svoji přesnost ve hře. Teď si vemte 100 puků a jdeme na to. V první stovce si ukážeme techniku střely. Budeme k tomu potřebovat gumu. Buď normální textilní, anebo speciální, kterou tady máme my, tu černou. Ukážu vám to s oběma možnostma. Ideálně si to zavázat na nějaký sloupek nebo na branku proti stěně. Ideálně proti stěně, protože budeme tu stěnu jako využívat. Já vám hned ukážu, co budeme dělat. My jsme si na stěně udělali dva takové kroužky, které vám budou krásně imitovat to, jak má být ten pohyb těch rukou. Ukážu, důležitý je základní postavení, jako při střele. A první teďko bude ta horní ruka, která půjde do toho červeného kroužku a ta zelená hned potom, jak se dotkne ta horní ruka, tak jde ta spodní. Takže, čeho se vyvarovat? Je to jako u té střely. To znamená, nechodit tou spodní rukou jako první. To je zásadní bod číslo jedna. Pokud půjdu jako první, tak v tu chvíli dělám ten dloubák a ta střela je ze záklonu, nemá razanci. Druhá taková chyba je přenesení váhy. To znamená, i když udělám tohle, ale pak vlastně nechávám přenesenou váhu na té zadní noze, tak opět do toho nemůžu dát tolik ty síly. Musím využít celou tu váhu toho těla. To znamená, ta ruka musí být první a druhá. Nenechávat ji u sebe, u toho těla. Jo, protože se stává, že to se jde takhle. A tu ta ruka, ta hodní ruka, už potom nejde zatím za tou střelou. Takže ukážu. Tak, teď to ukážu s tím druhým. Pokud máte nějaký klacek, můžete si to zkusit i takhle. Ve druhé stovce opakování se budeme věnovat pohybu spodní ruky a přímo budeme navazovat na cvičení první, kde jsme se naopak věnovali pohybu horní ruky. K tomu využijeme takovou speciální pomůcku, a to je, že si vezmeme fixu a nakreslíme si takhle dva smajlíky. Tady vidíte, že ze spodu vidíme mračícího se a na hřbetu ruky naopak usměváčka. To z toho, že vám tohle bude určovat, jestli jste tu techniku provedli správně, anebo špatně. Takže ukážeme si ten základ, jak jsem říkal, navazuje to přímo na první cvičení. To znamená, budeme střílet normálně s pukem. S tím, že přenesení váhy je z levý na pravou, horní ruka jde dopředu jako první a teď nám jde v tom druhém cvičení o pohyb té levý ruky. Nebo ty spodní ruky, podle toho, na jakou stranu držíte hokejku. A pokud vy střelíte, tak na konci byste měli přetočit to zápěstí, který tomu puku dodá maximální rotaci a maximální rychlost, kde využijete i flex té hokejky. A jak můžete vidět moji ruku teď, tak vidíte, že ta technika je provedena správně, protože tady vidíme usměvajícího se smiley. Pokud vy střelíte tak, že na konci vidíte mračícího, pak se vám stane, že ten puk při střele se bude takhle vrtět, ztrácíte na přesnosti a ztrácíte i na rychlosti toho puku. Takže vyzkoušíme. Vidíme usměvajícího se smajlíka. Další 100 puků se zaměříme na práci boku při střele, kdy budeme využívat boky k tomu, abyste měli tvrdší střelu a hlavně, abyste měli stabilnější střelu.
Já vám vysvětlím hned ten princip. My jsme se tady vzali šaft nebo tyčku, kterou jsme si obvázali provazem a uvnitř nebo veprostřed toho těch provazů jsme si udělali bod, bílej bod, který je velmi důležitý. Já vám vysvětlím hned proč. Základem toho cvičení je, abyste ruce měli před tou tyčkou, proto, aby mohly fungovat. Pokud budou u toho, u té tyčky a budou se dotýkat té tyčky, v tu chvíli najednou nemůžou pracovat a ta střela nemůže v životě mít razanci a nedostanete se do té pozice, kterou jsme říkali předchozí stopu. Tak, po té střele, nebo při té střele je důležitý, aby boky fungovaly a na konci té střely, aby vlastně prostředek toho, což je tady ta bílá tečka, směřovala za tou střelou. Tím získáte, anebo hlavně uvidíte, že ta střela byla naprosto dobře využita, že jste využili celé tělo k tomu, abyste tu střelu měli razantní. Ukážeme si. Vidíte, jak směřuju za tou střelou. V následující stovce puku se pokusíme všechny tři první cvičení dát dohromady a dostat je do pohybu a připodobnit tak reálnou zápasovou situaci. Využijeme k tomu tenisové míčky a puky. Tak, základem bude tenisový míček, který si hodíte jako první. Ten vám bude určovat pozici, na kterou se máte dostat a jak vlastně máte provést ten puky. Takže vyhodíme takhle metr dopředu. A váš úkol je dostat se z nohou na úroveň toho tenisáku a puk vlastně za tenisák provést tady tou střelou. Druhá varianta potom je, když máte víc prostoru doma, tak můžete si ten tenisák hodit a vlastně ho oběhnout a dostat tu nohu na úroveň toho tenisáku, ale z vnější části. Takže vyzkoušíme i tu druhou, dostanete se a dostanete tu nohu na úroveň z vnější části. Tak vyzkoušíme obě dvě varianty v plné rychlosti. A pokud máte, jak jsem říkal, víc prostoru, tak si to můžete takhle hodit a změnit části. Teď si dáme challenge, která bude spočívat v tom, že si připravíme tři kalíšky, které si můžeme různě rozestavit. Důležitá věc je, abyste dva ty kalíšky sestřelili vzduchem. Máte na to 10 puků, vždycky na to jedno kolo. Pokud za těch 10 puků to nesestřelíte a sestřelíte třeba jenom jeden kalíšek, musíte si ho zvednout a jdete odznova. Co je důležité ještě, musíte být aspoň 3 metry od té branky nebo od těch kalíšků. Aby ta challenge měla takový grády, tak jsme si pro vás připravili čepici. Pokud nám natočíte, jak jste během těch 10 puků sestřelili ty 3 kalíšky, tak se zapojíte do soutěže o tuhle čepici LZ Hockey. Já jsem si připravil 10 puků, než se do toho pustíme, tak jsem zapomněl jednu důležitou věc a to je, že kelímek musíte sestřelit přímo. Pokud sestřelíte něco pod tím a ten kelímek spadne, tak to neplatí. Videa nám potom můžete zasílat na zpráv na Instagram, nebo nás můžete označit a zapojíte se tím do soutěže. Tak jdeme na to. Děkujeme za sledování tohoto tréninku a na další díly 500 se můžete těšit na našem YouTube kanále LZ Hockey. Taky se zatím můžete zapojit do soutěže o čepici LZ Hockey, tím, že nám pošlete video na náš Instagram buď do zpráv, anebo nás označíte. Soutěž trvá do 20.11.2020 a my pak vyhlásíme vítěze. Mějte se! Děkujeme.